dobré rady a nápady Dalibora Kroupy. Ahoj, tady je Dalibor Kroupa. Dneska vám poradím, co udělat, když chcete na dovolenou a nevíte, co se svýma pejskama. Prosím. Haló, to je psí hotel? Ano. Penzion, hotel, motel, Zimmerfly? Bavíme se o psím hotelu. Jasně, paninko, tady je psí táta Dalibor Kroupa. Ano. Chci jet s manželkou, s úženou na dovolenou a máme dva pejsky, Blitu a Soubona. No a nemůžeme si je vzít sebou, tak potřebujeme je u vás uložit. Musíte mi zkusit říct nějaký termín a já vám řeknu, jestli máme volno. Tak. A ještě mi řekněte, jestli chcete ubytování vevnitř nebo venku. Já chci, aby měli pejskové krásnou dovolenou. Takže určitě, aby byli spolu, no. Spolu můžou být zevnitř i venku, ale na co jsou zvyklí, jestli jsou to domácí pejsci, nebo jestli máte na zahradě v kotci. To jsou naši miláčkové, no. My je máme ladší než ještě než lidi. Tak doma, no. To jsou miláčkové, my je máme ládi moc. Tak vevnitř, no. A nebudou se tam u vás nudit? Máte tam po ně nějaký kulturní program? Jo. Společenské hry a tak? Tak to u nás je to takovej pionýrský tábor pro pejsky. A paní, to je plná penze, nebo polpenze, nebo all inclusive, nebo jak to je? Žrádlo vlastní máme. Dáváte jim vaše vlastní jídlo, jo? Ne, vy si musíte dovíst. A budou tam mít naši pejskové soukromí v tom pokoji? Mám jeden velký pokoj a jsou tam 4 jakoby koje, má to asi, já nevím, 2,5 metru x 2 metry. A nebo pak mám ještě jednu celou místnost a když se ty psi snesou, tak jsou tam jakoby pohromadě maximálně ve třech. Taková švédská trojka, že? Jasně. Tak to asi ne, to oni by se styděli. No víte, paní, ty naše miláčkové jsou zvyklí, že si s nima vždycky povídáme, jak se mají, co dnes dělali a tak, no. To taky můžete. Jakože si s nima budu povídat? Si s nima povídat, no. Ano. A co tam venku děláte? No, pustíme na zahradu a všichni si hrajou. Si hrajete? Házíme jim klasky a míčky a nebo něco děláme na zahradě a oni tam jsou s náma. Ale to je individuálně, všechno je to o domluvě, jako když budete vyžadovat prostě jednou denně třeba procházku, není problém. Takže nám uděláte, co nám na očích uvidíte. Jasně. Jak se říká, náš zákazník, náš pán. No, určitě to není problém. A paní, kolik to u vás stojí? No, tak 250 korun normálně, jakoby je to ubytování plus nějaký takový, co vymyslíte, že chcete. Já nevím, třeba vycházka půlhodinová až 3/4, záleží, jakou zvolíme trasu, tak je 50 korun plus a tak dál, no, takový jako úkony. No tak my se u vás s úženou ubytujeme taky a budeme si je venčit sami a česat si je budeme taky sami a povídat si s nima budeme taky sami a tím strašně ušetříme. My neubytováváme lidi. No jo. Jenom psi. No jo, tak to máme dvakrát týden pejskové 3,5 tisíce, no. Dvakrát denně procházka 700, dvakrát denně česání 700, dvakrát denně povídání 700, no. 800 za jídlo, to máme dohromady 5900 korun, paní. Tak paní, víte, jak to uděláme? No. Já ty čokly uvážu doma u boudy, nasypu jim granule a za ty ušetřený peníze tak si s úženou uděláme pořádnou dovolenou. Tak já myslím, že ten hovor asi ukončíme. No, to bude nejlepší. Tak si mějte hezky a nashledanou. Nazdar.